Zdar monstři, dneska v Logisech tady ze Zbraslavy, jakože není moc dobrý počasí. Co si budem? Tady gej, vole, už na mě hodil kouli. Není moc dobrý počasí, ale... Let's go, uvidíme se in the bus. Do it. Jedem. Ty krávo. Tak, tady je gej. Nějak ocelej mu jít. Chytne mi na okou Zbraslav. A já nechal prostě začít, takže já to všechno smažu. A takže tak. Standards is that swag, hey. Standards is that swag, hey. Standards is that swag. My ski is good prepared. Přijdu do klubu, mám sebou lyže. Sezdovka super připravená, skvěle to klouže. Brzo ráno přeplej, hovory v angličtině. Turista netuší, že dostal hovno za ezer. Gadem, to je vyjebanej. Standards is that swag, hey. Standards is that swag. My ski is good prepared. Standards is that swag, hey. Standards is that swag, hey. Standards is that swag. My ski is good prepared. Prašan a let na sezdovce je super. Půlce cesty měl ICL, srážku s balvanem. Nestalo se nic, jenom ho klasicky přejel. Budu vyrávat super G, než ze mě bude trenér. Kadem, to je vyjebanej. Standards is that swag, ey. Standards is that swag. My ski is good prepared. Standards is that swag, ey. Standards is that swag, ey. Standards is that swag. My ski is good prepared. Ale nejmocnej, protože my ski is good prepared. Standard is that swag, standard is that swag, gang. Standard is that swag, ICL je nejmocnej, goddamn. SPD, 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 SPD. Mám rád stejky, medium rare, ale můj rap je nejvíc rare, jak to jde, nepty se mě, proč je to tak, jak to je, Paťo se narodil jak král a stejně tak hůře, jedu intergalaktický svět. Nemávám, ne, vole. Domů doma je všude teď, můj tým vždycky vyhráje. Twitter, ty vole. To je vaši gangster do party. Debil hodnej, kluky uchyl, zažil jsem spoustu sraček. Nic bych neměnil, mám charakter jak Ingolensen, je Dubausin. Není těžký mít osobitý styl, jsem originální od doby, co jsem vylezl s mámy. Stylio za školou, kouřili první jointy, v ten moment jsem pochopil, že musím dělat trap shit. Tím mě fotr dotáhl do Prahy, od té doby reprezentuju Sudety. Potkal se v Praze, stejný kriple a teďka s nima dělám na stage prachy. Backstage děláme hood red shit, Patrik Love je skurveně crazy. Už nikdy znova nepůjdu do školy, pakoval jsem učitele od základky. Nejlepší učitel je stejně business a vydělat prachy je koníček baby. Dělat dvojlitry mě baví jak hry na mým bílým PlayStation 4, miluju brat. Podělávám krysy, až vydělám na barák, přestanu psát bary, ale neboj more, vydržím dlouho jak bary a na konci kariéry samý červený karty plus neúcta k mladým, když na ně vydám prachy. God damn it, Patrik Love je crazy a jsem tak rád, až mi z toho ustupujou vlasy. Mám rád stejky, medium rare, ale můj rap je nejvíc rare, jak to jde, nepty se mě, proč je to tak, jak to je, Paťo se narodil jak král a stejně tak umře, jedu intergalaktický svek, co chápe pár zmrdů na týhle planetě, i tý volá domů, doma je v Sudetech, můj tým vždycky vyhráje, o to jde. Mám stejnou poruchu jak kramný, nefunguje mi zásuvka v koupelně, je to v píči. Patrik Love je ice jak Sibiř, ale srat na Rusko, já hraju za Berlin. SH Mannschaft letí na měsíc, může se stát, že se nikdy nevrátím. Král je jenom jeden, ten kdo jede rešit a největší král v Čechách je Patrik. Mám rád stejky, medium rare, ale můj rap je nejvíc rare, jak to jde, nepty se mě, proč je to tak, jak to je, Paťo se narodil jak král a stejně tak kůře, jedu intergalaktický svek, co chápe jenom pár zmrdů na týhle planetě, i ty volá domů, doma je v Sudetech, můj tým vždycky vyhráje, o to jde. SPD, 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 SPD.
SPD. Jestli jsi v České republice, more, už nechci nikoho slyšet říkat eškere, protože tady je to SPD. Haha, zmrde. Hey guys, let's do one of those no melody songs. That'll be so creative. Hey Wendigo, you smell like SUVs right now. Yes! Yeah! Bitch, I'm smoking gas in my chambers like it's the Holocaust. Pull up with AK on my rifle, that's what the Holocaust. He just said you won't be successful making those animations. Shut your apple eating ass up and do some laminations. I tear a page out the Bible if I be out of papers. Idol niggas worshiping idols, put acid in your wafers. Pastor said you won't be successful. Chceme brýčka nějaký, tam jsou monstři, to už je brýčka, vole, tady. Have hit that nigga with the harpoon. Say me, I may have pulled a trigger, ate some hard shrooms. Maybe I'm faded, but I wiggle like a cartoon. Yeah, I feel like a cartoon. I'm in your devices, perpetuate your vices. Zdar monstři, už tady opouštím dál, zasla vole. A jedem downhill. Zdar monstři, ještě tam něco čistěji ty vole. Jedem downhill až dolů domů. A vidíme se u kebabu. Zdar monstři, teď tam jedem downhill až dolů někam. Tady s fucking monstrem. Jedem downhill, možná si koupí kebabo. A pochvalíme chvíli na kebabu a potom pojedem domů, čuráty. Show up out the new bottle and blew out a back. Takže zdár, tohle čím z vlogu. Užívejte životy a já se s vámi.